Hello everybody, my name is Dominika and I would like to welcome you at my next English, let's say, video tip or webinar. Moje jméno je Dominika a vítám vás u svého dalšího anglického videotipu nebo webináře. Originally this was a webinar. Úplně původně tohle byl webinář, but I don't know, but we had some troubles with the internet or I don't know what. Ale měli jsme tam nějaký problémy s internetem nebo nevím prostě s čím, so it started to get stuck, takže se nám to začalo zasekávat and I decided to do it once again. A tak jsem se rozhodla to udělat ještě jednou. To shoot it once again. Celý tohle to natočit ještě jednou. I would like to start already, a teď už chci začít. The name of this webinar is how to learn a mother tongue how to learn a foreign language as easily as a mother tongue. Jak se naučit cizí jazyk tak jednoduše jako mateřský jazyk. This is something which is quite tricky. Tohle je něco, co je docela takový že by bylo fajn tomu rozumět. We would probably like to speak our foreign languages as well as we speak our mother tongue. Asi bychom byli rádi, kdybychom byli schopni mluvit našimi cizími jazyky stejně tak dobře, jako mluvíme naším rodným jazykem. And we would like to understand why it doesn't work so easily. A rádi bychom asi pochopili, proč to nefunguje tak jednoduše. What is happening? O co vlastně jde? Co se děje? So we are gonna talk about a mother tongue. Budeme teda mluvit o rozdílu mezi rodným jazykem and a foreign language a nějakou cizí řečí. The main point is to ask oneself. První věc, kterou bychom měli udělat, je zeptat se sami sebe, what the difference between learning these two languages is. Jaký je vlastně rozdíl mezi učením se těchto dvou jazyků? And it is quite easy. A je to docela jednoduchý. The difference is in the type of observation. Rozdíl mezi tím je v typu pozorování. When you learn a mother tongue, když se učíte rodný jazyk, you observe directly. Tak jej pozorujete přímo. You observe your parents talking, let's say, about a table. Pozorujete třeba rodiče, jak mluví o stole. You observe them in many situations. Pozorujete je ve spoustě situací. You see them talking about the fact that there is something on the table. Vidíte, jak říkají, že je třeba něco na stole. That there is something at the table. Že je něco vedle stolu. That there is something under the table. Že je něco pod stolem. And with some time, or after some time, a po nějakém čase, what happens? Co se stane? We all probably know. My všichni víme, co se stane. We will use it. Budeme to také používat. I will tell you a little bit more about this, what happens after that. Ještě vám povím více o tom, co se stane po té, co jsme to pozorovali. But the fact is, we will be able to use it. Ale vlastně výsledek je ten, že my to budeme schopni používat. And this is direct observation. A tohle je přímé pozorování. In a foreign language, v cizím jazyce, we don't live in the country. My v té zemi nežijeme. We can't observe directly. My už nemůžeme pozorovat přímo. And that's why we observe indirectly, or our observation is second hand. A proto pozorujeme nepřímo, nebo jinak řečeno, naše pozorování je takzvané z druhé ruky. We have a book. And we learn about the rules. Máme třeba knížku a učíme se o těch pravidlech. Or we have a teacher and the teacher tells us how it works. A nebo máme učitele a ten učitel nám poví nebo říká, jak to funguje. So it is not that easy because we don't observe it directly. Takže to už není tak jednoduché, už to nepozorujeme přímo. We have to study it, už to studujeme. And this is the main difference. A to je ten hlavní rozdíl. Between a direct observation, mezi tím přímým pozorováním, and between the second-hand observation, a mezi tím druhotným nebo tím pozorováním z druhé ruky. You could say at this point, v tomhle bodě byste mohli říct, okay, right, dobře, fine. Then the best
is to move to the country. Takže to nejlepší, co můžu udělat, je přestěhovat se do té země. OK, that's a point. Ano, to samozřejmě jako je možnost, nebo nápad. But not everybody wants to do that. Ale ne každý to chce udělat. Not everybody has, let's say, a hint, or not everybody has a knack for moving. Ne každý třeba chce se někam vůbec stěhovat. Not everybody has time. Ne všichni mají čas. Sometimes we have got something here which has settled us down. Někdy máme něco tady, co nás tady prostě uzemnilo. And for these cases, a pro tyhle případy, which I think that it's most of the cases are just like that, což já si myslím, že je většina případů je takhle. It's good to know, je dobrý si uvědomit, that there is a value to second-hand observation, že pozorování z druhé ruky nebo nepřímé pozorování má hodnotu. It has perfect value, má super hodnotu, because someone has already observed for you. Někdo už to za vás všechno vypozoroval. Someone has written down all the rules. Někdo už napsal všechny ty pravidla. Somebody has summed it all up. Někdo už to všechno shrnul. You don't have to work like the little baby. Nemusíte fungovat jako to maličký mimčo that has to figure it out all by itself, které to musí všechno pochopit samo od sebe. You can study it. Vy to můžete studovat. You can study all the done material. Vy můžete studovat celý ten hotový materiál. But why do we fail? Tak ale proč teda selháváme? Why don't we speak our second or our foreign languages? Proč nemluvíme našimi cizími jazyky as well as our mother tongues? Tak dobře, jako našimi rodnými jazyky. I will tell you. To vám povím. There are 3 steps which each of these learnings contain. Existují 3 kroky, které obsahuje každé z těchto učení. The first one is observe. První ten krok je pozoruj. The second one is understand. Druhý ten krok je porozum. And the third one is do. A třetí ten krok je dělej. So at first you observe it, then you understand it, or within you understand it, and then you use it, or do it. Takže nejdřív to pozorujete, poté, anebo přitom tomu porozumíte, a poté to děláte, anebo používáte. The point is, when you are a little baby and you observe something directly, jde o to, že když jste mimčo a pozorujete něco přímo, for a certain time, po nějakou určitou dobu, you start understanding, tak jednoduše začnete rozumět. And then it's not difficult to use it. A pak už není těžké to použít. When you hear your parents talking about a certain object all the time as a table. Když slyšíte vaše rodiče, jak mluví o nějakém konkrétním předmětu celou dobu jako o stole, then you understand that this is a table. Tak pochopíte, že tohle je stůl. It is an object which has 4 legs. Je to předmět, který má 4 nohy. You can sit at it, můžete si k němu sednout. You can eat on it, můžete na něm jíst. Or from it, z něj jíst. You can work on it, můžete na něm pracovat. It's usually brown, je obvykle hnědej, and so on. You understand the concept. Pochopíte ten koncept. And then you are able to use it. Or do it. A pak jste schopni to použít, nebo to dělat. You can say a sentence with that. Dokážete už vytvořit svoji vlastní větu s tím. You can name it. Dokážete ho pojmenovat. So this is it. Takže o to jde. But if your mother once says that a tree is a table instead of the fact that a table is a table, ale když vaše matka jednou řekne, že strom je stůl místo toho, že stůl je stůl, you will get completely confused. Tak se úplně zmatete. So is a tree a table or is it a tree? Tak je strom stůl nebo je strom strom? So now I don't know. I'm completely confused. Tak teď teda nevím, teď jsem úplně zmatený. I thought the table had 4 legs. Já jsem myslel, že stůl měl 4 nohy. But now I see a tree and they said it was a table. Ale teď vidím strom a oni říkají, že to je taky stůl. So I don't know. Takže nevím. So this is the understanding.
Můžete se jednoduše zaseknout v porozumění. But this does not probably happen in the indirect observation. Ale tohle se samozřejmě v přímém sledování nejspíš nestane. Because who would call a tree a table? Protože kdo by říkal stromu stůl? It's a tree. To je strom. But this understanding is a little bit trickier in indirect observation. Ale v nepřímém pozorování je porozumění o něco náročnější. We will see why. Uvidíme proč. And of course, if you don't understand, you can't do. A samozřejmě, když to nepochopíte, nejste schopni to dělat. So, this is something what we are gonna talk now. Takže to je, what we are going to talk now. To je něco, o čem budeme teď mluvit. I would like to... the problem is not with the observation. Problém není s tím pozorováním. We all are able to observe, either directly or indirectly. My všichni jsme schopni pozorovat, ať už přímo nebo nepřímo. We are able to open a book, jsme schopni si otevřít knihu. We are able to follow the teacher, jsme schopni nějakým způsobem následovat toho učitele. We are able to listen, jsme schopni poslouchat. But where the trouble starts, ale kde začíná problém, is understanding, je porozumění. Sometimes we get stuck, někdy se prostě zasekneme. And another problem starts, or another problem can occur with doingness. A druhý problém nastává, nebo může nastat s děláním. We don't do enough. My dostatečně neděláme. So now I'm going to tell you more about this. Tak teď vám trošku povím více o tomhletom. I would like to start with understanding. Já bych ráda začala s pochopením. With understanding, s porozuměním. And I would like to give you a few more tips about how it works and why. A ráda bych vám dala pár tipů nebo více tipů na to, jak to funguje a proč. The first one is that when you observe something not directly, your understanding needs to be superior. První věc je, že když něco pozorujete nepřímo, vaše porozumění musí být vyšší kvality, vyšší úrovně. It means that if you learn something from a book, když se učíte něco z učebnice, or if your teacher tries to explain, anebo když se váš učitel snaží vám to vysvětlit, you have to understand at a higher level. Tak musíte rozumět na vyšší úrovni. Can you imagine a baby sitting there with a book trying to learn Czech? Dokážete si představit dítě, miminko, jak sedí s učebnicí a učí se česky? No, it's not possible, because its understanding is not mature enough. Ne, to nejde, protože jeho porozumění ještě není dostatečně vyvinutý. But our understanding is mature enough, ale naše porozumění je dostatečně vyvinuté, and we are able to accept second-hand information. A my jsme schopni přijímat druhotné nebo informace z druhé ruky. But we have to be able, or we should be aware of the fact, ale měli bychom se být jistí tím, nebo vědomi toho, that it requires higher, superior understanding, že to vyžaduje vyšší a celkově kvalitnější porozumění. We have to try hard. Musíme se více snažit. The other thing about understanding is that it is remunerated up to the degree that it is understood. Druhá věc ohledně porozumění je, že daný předmět je oceňován nebo uznáván do takové míry, do které je mu porozuměno. If your child doesn't understand English and let's say, if it doesn't understand English, if it doesn't understand I don't know, adjectives and pronouns and so on, když třeba vaše děcko nerozumí angličtině nebo třeba nerozumí přídavným jménům, třeba příslovcím, zájmenům a tak dál, it will not remunerate the subject, tak ten předmět mu nebude připadat nějakým způsobem hodnotný. If it learns at school something it doesn't understand, pokud se učí ve škole něco, čemu nerozumí, it will never remunerate it. Nikdy to nebude oceňovat. If it is very good at sports, at PE, jestli je fakt super třeba ve sportech, a třeba v tělocviku, it's probably only because of the fact that it understands it. Tak je to pravděpodobně jenom proto, že tomu rozumí.
it understands how it works, že rozumí tomu, jak to prostě je, that it understands what it's good for, že rozumí třeba tomu, čemu je to dobrý. But if you have a trouble yourself, ale pokud vy sami máte nějaký takovýhle problém, or your child has a trouble, anebo vaše dítě má nějaký problém and you got stuck somewhere a někde jste se zasekli, you didn't understand something, něco jste nepochopili, and you probably flew away or run away out of that a třeba jste od toho radši letěli, anebo prostě jste od toho odběhli and you don't do it anymore a už to třeba neděláte. You don't think it's worthy anymore. Prostě už to neuznáváte, nemyslíte si, že už to má nějakou hodnotu. It's probably because of the fact that you didn't understand something. Tak je to pravděpodobně proto, že jste něco plně nepochopili. So that's why I recommend you to understand fully. Proto doporučuji rozumět věcem úplně plně. And the last thing, which is quite interesting as well, a poslední věc, která je taky docela zajímavá, is if the individual to whom you are trying to teach a language or a subject doesn't get the purpose of the subject will die in him. Je citát nebo věta, že pokud človíček nebo nějaká osoba, kterou se snažíte naučit nějaký předmět, nechápe nebo nerozumí účelu toho předmětu, tak ten předmět v něm umře. It is what we have just said. Je to přesně to, co jsme právě řekli. If you don't understand why you should learn this or that, když nerozumíte tomu, proč byste se měli učit tohle nebo tamto, what the purpose of it is, jaký je toho účel, why they use conditionals, proč v angličtině používají třeba podmínkové věty, why they have million tenses, proč mají spoustu času, you don't get the purpose, nerozumíte jejich účelu, you will never continue and the subject or this particular area will die in you. Tak nebudete pokračovat a ten předmět, anebo to konkrétní třeba oblast toho předmětu ve vás umře. So it will not exist anymore for you. Nebude pro vás už dál existovat. So generally, misunderstanding is something what I don't recommend. Takže obecně je neporozumění něco, co nedoporučuju. If you have a feeling that you don't understand something, don't run away. Jestli máte pocit, že něčemu nerozumíte, neutíkejte od toho. Try to understand it. Find a competent person to help you. Snažte se tomu porozumět. A najděte si schopnou osobu, která vám pomůže. Because if you don't, you will never use it. Protože jestli tohle neprojdete, tak nemůžete nikdy jít k dalšímu kroku a nikdy to nebudete používat. The next thing is, or the next step is doingness. Ten další krok je dělání. This is something what we very often skip while we learn languages. Tohle je něco, co velmi často přecházíme a vůbec to nevidíme, když se učíme jazyky. Sometimes what happens, někdy co se stane, is that we are able to observe. Je, že jsme schopni pozorovat. And we are able to understand. A jsme schopni porozumět. We have a book, máme knížku, we are able to learn, my jsme se tam schopni v tom učit, and we understand it. A my to všechno chápeme. That's not that difficult. Upřímně to není zas tak těžký. English is not difficult. Angličtina není těžká. So you can get it. Takže to můžete pochopit. But the point is, you very commonly don't do it. Ale jde o to, že vy to velmi často neděláte. You don't speak the language. Vy ten jazyk nepoužíváte. You just fill in exercises. Jenom třeba vyplňujete nějaké cvičení. What's that good for? K čemu to sakra je? You want to speak, right? Vy chcete mluvit, so speak. Tak mluvte. This is doingness. A to je ten poslední a ten nejdůležitější bod. A to je dělání. So I will tell you a little bit more about this as well. O tom vám taky ještě trošičku více povím. The first thing is that if you are to be educated in a subject, you should be able to do it. Pokud máte být vzdělaní v nějakém předmětu, měli byste schopni být jej dělat. Měli byste být schopni jej dělat. Pokud máte být, nebo jste vzdělaní v nějakém předmětu, měli byste být schopni jej dělat. If you tell me that you are able to speak
English, jestli mi řeknete, že jste schopni mluvit anglicky or you have a certain level, nebo máte určitou úroveň, I want you to show me. Tak musím chtít, abyste mi to ukázali. And this is only reached by doing. A tohle se zvládne pouze děláním. So this is a main point. Tohle je fakt důležitý. If we are educated in something and we think we have this skill, pokud jsme v něčem vzdělaní a myslíme si, že tuhle schopnost máme, we should be able to do it. Tak musíme být, nebo měli bychom být schopni to dělat. The next one is that this is quite important. Další je, a to je fakt důležitý, that the student becomes introverted. Že student se vám introvertuje nebo se stáhne do sebe, which is not good, což není dobré. When you give him too much significance and too little doingness or reality. Stáhne se do sebe tehdy, pokud mu dáte příliš mnoho definic a významů a příliš málo dělání a praxe nebo reality. Těch předmětů třeba samotných nebo příležitostí. So if you give the student million definitions and if you have a lot of theory and you know how to use this and that, takže pokud dáte nějakému studentovi spousta definic nebo teorie a o tom, jak se co dělá a kde se to používá, but you don't give him enough space, ale nedáte mu dostatek prostoru for using that, aby to použil, he will not be able to go on and he will get introverted. Tak nebude schopen pokračovat a půjde sám do sebe. Zmáčkne se sám do sebe. Which is not good, což je špatný. Here I would like to point out one thing. Tady chci podotknout jednu věc. Many students of English, for example, are able to define you exactly when present perfect tense is used. Hodně studentů angličtiny například je vám schopno přesně říct, kde se přesně používá předpřítomný čas. They give you a perfect definition out of a book. Dají vám super definici z knížky. But if you communicate with them or when you communicate with them, they don't use it right. Ale když s nimi potom komunikujete, oni to nepoužívají správně. Because actually they have never done it much. Protože vlastně oni to nikdy pořádně nedělali. So they know perfectly, about the definitions, takže znají všechny ty definice super, but they can't use it. Ale nedokážou to použít. So this is a thing to think about. Tohle je věc, kterou bychom si měli uvědomit. And that's it. A to je vlastně všechno. So I would like to tell you once again, tak já bych ještě jednou chtěla říct, that observation is not the point, že o to pozorování vlastně tolik nejde. Whether we observe directly or indirectly is not the point. Zda pozorujeme přímo nebo nepřímo, o to vlastně tak úplně nejde. This is quite fine, to by nám celkem šlo. The trouble starts with understanding. Problém začíná většinou u pochopení. We sometimes get stuck and we can't go on. My se někdy prostě zasekneme a nedokážeme jít dál. And the third trouble, or the second trouble, comes with doingness. A ten druhý problém přichází s děláním. We don't do enough, prostě to dostatečně nepoužíváme. We think it's enough to learn it, to read it. My si myslíme, že je dostatečné to jenom číst. We think it's enough to fill in exercises. My si myslíme, že je dost vyplňovat cvičení. No, it's not enough. You have to use it. Musíte to skutečně používat. You have to have a lot of space for using that. Musíte mít spoustu prostoru, abyste to byli schopni použít. And then what can happen? A co se potom může stát is this. Je tohle sto. And this is the most beautiful. A to je to nejkrásnější. And it says, a říká, že he knows his equipment so well that he is able to think up this one more step which makes him a champion. Že student nebo člověk, který je už opravdu dobrý, zná své vybavení, možnosti a schopnosti a nebo prostě ty příležitosti třeba toho jazyka natolik dobře, že je schopen vymyslet ten jeden krok navíc, který z něj udělá profesionála nebo šampiona, mistra. This says that when you are able to use a language very well, tohle říká, že když jste schopni používat třeba jazyk velmi dobře,
You can even think up your own rules. Tak vy se třeba můžete přijít i na nějaký svý vlastní pravidla. You can work, you can play with the language. Vy s tím jazykem můžete pracovat, vy se s ním můžete hrát. This is something what I would like to recommend you. Tohle je něco, co bych vám fakt chtěla doporučit. Because if you get to a certain level, když se dostanete do určitý úrovně, you start to understand much more, tak dokážete najednou rozumět mnohem víc. Why do things work like that? Proč ty věci jsou takhle třeba? You start to understand it completely. Vlastně vám to všechno jakoby zapadne. For example, I have found out or figured out many rules nobody has ever told me about. Or had ever told me about. Já jsem si třeba vymyslela spousta pravidel, o kterých mi nikdy nikdo neřekl. And now I know they work. A já teď už prostě vím, že fungujou. Because they always work. I have already seen them in many cases. Prostě oni vždycky fungují. Já už jsem je viděla ve spoustě situací. And I now know that they are just rules. A já už prostě jako vím, že jsou pravidla. Because I know my equipment so well. Protože už znám to vybavení třeba toho jazyka tak dobře. So this is something where you can get. Tak tohle je něco, kam se můžete dokonce i dostat, když budete správně pozorovat, rozumět a dělat. That's everything I wanted to tell you. To je všechno, co jsem vám chtěla říct. I would as well like to point out, taky bych ještě chtěla vyzdvihnout, that if you have any troubles and you got stuck somewhere, že jestli máte jakýkoliv problémy nebo jste se někde zasekli and you really would like to help a fakt byste chtěli pomoct, then don't hesitate and come to our place, we will help you. Tak fakt neváhejte a přijďte k nám, my vám pomůžeme. We really know how to help students learn the language and use it. My opravdu umíme pomáhat studentům se ten jazyk naučit a používat ho. I know we are very specific in this. Já vím, že jsme v tomhle opravdu jedineční. So we have got many events, especially in the summer. Máme spousta událostí, které plánujeme, třeba speciálně na léto. There are going to be camps, intensive courses and other things for children, for example, and as well for adults. Budeme mít třeba tábory, intenzivní kurzy a jiné věci, jak pro děti, tak pro dospělí. So be sure to watch our website and we will be glad to help you during the summer, for example, or whenever else. Budeme moc rádi, vám pomůžeme, ať už to bude třeba v létě a nebo kdykoliv jindy. So thank you very much for watching this webinar or video tip. Tak děkuju moc za to, že jste tady se mnou byli u toho webináře nebo videotypu, and I hope I will see you very soon, or I will be able to help you very soon. A já doufám, že se brzo uvidíme, anebo vám budu třeba schopná brzo pomoct. Have a wonderful time. Mějte se moc krásně. Goodbye. Ahoj.